noci zavřeš oči a fyzický svět zmizí. Pevné zdi tvé ložnice, váha tvého těla, zvuky z ulice, to vše se rozplyne v tichou nicotu. Ale ty tam stále jsi, někde. Proplouváš nemožnými krajinami, rozmlouváš s lidmi, kteří neexistují a prožíváš celé životy v řádu několika minut. Otázka, která po tisíciletí nedá spát filozofům, mystikům i vědcům, nezní jen, co jsou to sny, ale kde se vlastně nachází tvé vědomí, kam odchází tvá duše, když spíš. Celá staletí nám materialistická věda tvrdila, že jde jen o biologickou halucinaci, o náhodné výboje neuronů v odpočívajícím mozku. Ale co když se mýlí? Co když je odpověď mnohem podivnější a hlubší, než se kdokoliv z nás odvážil představit? Existuje šokující objev, tajemství ukryté na pomezí hlubinné psychologie a teoretické fyziky, které naznačuje něco revolučního. Ty nehalucinuješ, ty cestuješ. A místo, kam se vydáváš, není uvnitř tvé hlavy. Je to samotná základní struktura vesmíru. Carl Jung, otec analytické psychologie, to věděl. Věděl to, co se moderní fyzici báli přiznat. Zjistil, že to, čemu říkáme nevědomí, a to, co fyzici nazývají kvantovým polem, mohou být ve skutečnosti jen dva různé názvy pro tutéž děsivou a zároveň velkolepou věc. Jung přišel s tezí, že mysl není produktem mozku, ale nelokálním polem, rozlehlým jako sám kosmos, které prostupuje veškerou hmotou, časem i prostorem. A dnes tuto zakázanou fúzi mysli a hmoty rozpitváme. Odhalíme, jak tvé vědomí funguje podle stejných zákonů, které řídí hvězdy a atomy. Než se ponoříme do této propasti poznání, musím tě požádat o něco důležitého. Pokud hledáš pravdu, která spojuje vědu se spiritualitou, pokud chceš pochopit skryté zákony řídící tvou realitu, přihlas se k odběru tohoto kanálu. Hned teď. Dej tomuto videu like. Není to jen kliknutí, je to signál, že patříš k té hrstce lidí, která je připravena se probudit. Odběrem se napojuješ na tento egregor hledání a hloubky. Udělej to teď a pojďme rozluštit záhadu. Abychom pochopili, kam tvá duše odchází a jak tvá mysl tvoří realitu, musíme zničit tu nejvytrvalejší iluzi tvého života. Iluzi, že svět tam venku je oddělený od světa tady uvnitř. Klasická fyzika Isaaca Newtona nás učila, že vesmír je obří stroj, složený z pevných a předvídatelných součástek a že my jsme jen pasivní pozorovatelé, duchové v biologickém stroji, kteří se dívají ven okny svých očí. Ale na začátku 20. století se tento pohodlný pohled roztříštil na kusy. Když se vědci začali dívat na svět velmi malých rozměrů, na subatomární svět, realita se rozpadla. Zjistili, že atomy, stavební kameny všeho, čeho se dotýkáš a co vidíš, jsou z 99% prázdný prostor. A to, co zbyde, není pevná hmota, ale vibrující energie, vlny pravděpodobnosti. A zde přichází objev, který všechno změnil. Efekt pozorovatele. Fyzici zjistili, že elektron neexistuje jako pevná částice na konkrétním místě, dokud se na něj někdo nepodívá. Před pozorováním je to jen vlna, možnost, všudy přítomný duch. Je to vědomí pozorovatele, co způsobí kolaps vlny v částici. Je to mysl, co mění možnost v realitu. Tento fyzikální koncept si teď podrž v jedné ruce. Do druhé ruky vezmi dílo Carla Junga. Zatímco se fyzici dívali ven, do hmoty a nacházeli prázdnotu plnou energie, Jung se díval dovnitř, do psyché a našel něco identického. Jung zjistil, že vědomá mysl, tvé každodenní já, je jen špičkou obrovského ledovce. Pod hladinou existuje osobní nevědomí a ještě hlouběji kolektivní nevědomí. Rozlehlý oceán sdílený celým lidstvem, plný archetypů, prastarých vzpomínek a primordiálních energií. Jung si uvědomil, že toto nevědomí není omezeno lebkou. Funguje mimo čas a prostor. Všiml si, že vnitřní události jako sen nebo silná emoce
se často manifestují ve fyzickém světě jako významné náhody. Nazval to synchronicitou. Ale to, co Jung intuitivně popisoval, je přesně to, co kvantová fyzika nazývá kvantovým provázáním nebo nelokalitou. Teze, kterou zde budujeme, je masivní. Jungovo kolektivní nevědomí je sjednocené pole fyziky. Jsou to jedna a tatáž věc. Když sníš, když se noříš do svého nevědomí, nejdeš dovnitř svého mozku. Rozpouštíš bariéru ega a vracíš se do kvantového pole. Do moře nekonečných pravděpodobností, ze kterého se rodí veškerá hmota. Zamysli se nad tím. Bdělý stav, to být vzhůru, je moment, kdy je tvé vědomí zaostřené, kdy způsobuje kolaps vlnové funkce a vytváří pevnou lineární realitu, kterou vidíš. Ty jsi ten pozorovatel, který vytvrzuje realitu. Ale když spíš, když vstoupíš do stavu snění, přestáváš fyzický svět pozorovat. Kolaps ustává, částice se mění zpět ve vlnu, vracíš se do stavu čistého potenciálu. Proto je ve snech všechno možné, čas je tekutý, prostor irelevantní a ty můžeš létat. Vrátil ses do přirozeného stavu energie předtím, než byla uvězněna v hmotě pozorováním. Jung to věděl. Spolupracoval s Wolfgangem Paulim, jedním z otců kvantové mechaniky a nositelem Nobelovy ceny, aby tuto teorii rozvinuli. Nazvali ji Unus Mundus, jeden svět. Myšlenka, že mysl a hmota nejsou dvě oddělené věci, ale dvě paralelní linie téže podkladové reality. Hmota je jen skondenzovaný, viditelný duch. Duch neboli psyché je jen zředěná, neviditelná hmota. To znamená, že tvůj stín, ta temná stránka tvé osobnosti, o které Jung říkal, že obsahuje vše, co popíráš, není jen abstraktní psychologický pojem. Stín je potenciální energie. Je to obrovské množství psychické energie, kterou si zatlačil na dno kvantového moře svého nevědomí. A tady je klíč z fyziky. Energii nelze zničit. Pokud potlačíš emoci, pokud ignoruješ trauma, nesmazal si ho. Jen si ho transformoval z částice, prožitá zkušenost, na vlnu, latentní potenciál. A tato vlna ve tvém poli stále vibruje. A protože tvé nevědomé pole je propojeno s hmotou kolem tebe, tato potlačená energie bude magneticky přitahovat situace ve fyzickém světě, které odpovídají její frekvenci. Jung řekl, to, s čím se nevyrovnáme uvnitř, potkáme vně jako osud. Nemluvil poeticky. Popisoval mechanický zákon reality. Pokud ve tvém nevědomí, ve tvém osobním kvantovém poli vibruje frekvence strachu nebo hněvu, budeš způsobovat kolaps vlnové funkce reality kolem sebe tak, abys vytvořil události, které tento strach potvrdí. Vnější svět je zrcadlo. Není to metafora. Je to doslovné holografické zrcadlo tvého vnitřního stavu. Fyzická realita je filmové plátno. Tvá mysl, vědomá i nevědomá, je projektor. Většina lidí stráví celý život snahou vyčistit plátno. Snaží se změnit práci, partnera, bankovní účet, tělo, bojují s fyzickou hmotou, bojují s plátnem. Ale skvrna není na plátně. Skvrna je na čočce projektoru. Dokud nezměníš frekvenci, kterou vyzařuješ ze svého nevědomí, realita venku se změnit nemůže. Je to fyzikálně nemožné. Bylo by to jako dívat se do zrcadla a čekat, že se odraz usměje dřív než ty. Kvantová fyzika nám říká, že pozorovatel a pozorované jsou neoddělitelní. Jung nám říká, že ego a svět jsou svými vzájemnými odrazy. Když toto pochopíš, přestaneš být obětí okolností. Uvědomíš si, že každý člověk, který ti skříží cestu, každá těžkost, každá rána štěstí, každá náhoda je ve skutečnosti zhmotněním něčeho, co bylo skryto v hlubinách tvé vlastní mysli. Ty jsi tvůrce, který spí a sní o tom, že je stvořením. Mystický most mezi vědou a duší je tento. Vědomí je základní síla. Hmota je druhotná. Mozek neprodukuje vědomí.
Vědomí používá mozek k interakci s touto specifickou hustotou reality. A když sestoupíme do hlubin jungiánské psychologie, neděláme jen terapii, děláme inženýrství reality, učíme se přistupovat ke zdrojovému kódu vesmíru. Proces individuace, který Jung popsal, stát se tím, kým skutečně jsi, integrovat stín, sjednotit protiklady, je ve fyzikálním smyslu procesem sladění tvé osobní vibrace s tokem vesmíru, odstranění odporu, umožnění energii téct bez zkreslení. Když se to stane, synchronicita exploduje. Bariéry mezi tím, co si myslíš, a tím, co se děje, padnou. Čas mezi myšlenkou a manifestací se zkrátí. Začneš žít ve stavu flow, kdy se zdá, že se vesmír spikl ve tvůj prospěch, protože ve skutečnosti žádný vesmír tam venku není. Jsi jen ty, to velké ty, bytostné já, organizující realitu skrze zákony kvantového provázání. Toto je teorie. Fúze mysli a hmoty. Pochopení, že ty nejsi ve vesmíru. Vesmír je v tobě. Ale vědět to intelektuálně je jen první krok. Cítit to, prožít to a použít to ke změně struktury svého života vyžaduje specifickou techniku. Protokol, který spojuje Jungovu aktivní imaginaci s kolapsem vlnové funkce. Přesně to tě naučím v další části, ale nejdřív musím vědět, jestli jsi připraven převzít tuto zodpovědnost. Pokud si to ještě neudělal, přihlas se k odběru, dej like pro posílení našeho spojení a jdi hned teď do komentářů. Napiš tam následující větu moci, abys stvrdil svůj záměr před kosmem. Moje mysl tvoří hmotu. Teď, když si vesmíru deklaroval, že tvá mysl tvoří hmotu, překročil si práh. Přestal si být pasivním divákem reality a stal se s aktivním účastníkem velkého kosmického tance. Ale prohlášení je jen začátek. Intelektuální pochopení, že kvantové pole a kolektivní nevědomí jsou totéž, je klíčem, který otevírá dveře. Teď se ale musíš naučit stisknout kliku a projít na druhou stranu. Většina lidí selže v manifestaci, selže ve změně své reality ne proto, že by jim chyběla touha, ale protože jim chybí metoda. Snaží se změnit vnější svět silou vůle ega, která je omezená, malá a křehká, místo aby použili nekonečnou sílu bytostného já, které je napojeno na jadernou elektrárnu vesmíru. To, co tě teď naučím, je praktický protokol. Zakázaná technika spojující aktivní imaginaci Carla Junga s kolapsem vlnové funkce. Jung zjistil, že představivost není únik z reality. Představivost je nástroj, který vesmír používá k náhledu budoucí reality. Einstein řekl něco podobného. Představivost je ukázka budoucích atrakcí života. Nebyli poetičtí. Mluvili o fyzice a psyché. Tajemství, které ti nikdo neřekne, zní: kvantové pole, tato božská matrice energie kolem nás, nepozná rozdíl mezi tím, co vidíš otevřenýma očima, a tím, co vidíš živě vnitřním zrakem. Pro vesmír mají vnitřní i vnější obraz stejnou elektromagnetickou váhu, pokud, a to je to velké tajemství, je vnitřní obraz nabitý viscerální emocí. Emoce je energie, která dává myšlence hmotnost. Myšlenka je elektrický signál vysílající žádost do kosmu. Emoce je magnetické pole, které přitahuje odpověď. Bez emoce je myšlenka jen statický šum. S emocí je to rozkaz. Je tu ale překážka. Stín. Vzpomínáš na stín? Ta tvá část plná strachů, traumat a limitujících přesvědčení? Pokud se pokusíš vizualizovat bohatství, ale tvůj stín vibruje na frekvenci nedostatku a pocitu nezasloužím si to, signál se vyruší. Je to jako šlapat na plyn a na brzdu zároveň. Auto se nehne a motor schoří. Proto je prvním krokem našeho protokolu to, čemu říkám srovnání pozorovatele. Než stvoříš nové, musíš přijmout staré. Musíš se podívat na svou současnou situaci, ať je jakkoliv špatná, a odebrat z ní emocionální soud. Přijmi ji jako předchozí kvantový stav,
Minulý výtvor, který nad tebou už nemá moc, pokud ho nebudeš krmit svou pozorností. Tím, že z problému stáhneš emoční náboj, přestaneš způsobovat kolaps vlnové funkce toho problému. Necháš ho rozplynout se zpět v čistou pravděpodobnost. Teprve pak, v úrodném vakuu ticha, můžeš zasadit nové semínko. Připrav se. To, co uděláme teď, není jen poslech. Je to chirurgická operace tvé duše. Najdi si místo, kde tě nikdo nevyruší. Sedni si nebo si lehni. Provedeme myšlenkový experiment, řízenou vizualizaci pro vstup do unus mundus. Zhluboka se nadechni. Představ si, že vzduch, který vstupuje do tvých plic, není jen kyslík, ale tekuté světlo, čistá energie z kvantového pole. Při výdechu vizualizuj šedý kouř, který z tebe odchází a odnáší veškeré napětí, všechny pochybnosti, všechnu hustotu hmoty. Udělej to znovu. Nadechni světlo, vydechni hmotu. Cítíš, jak tvé tělo těžkne. Je velmi těžké, jako by bylo z olova, boří se do židle nebo postele. Tvé tělo usíná, ale tvá mysl se stává hyperkrystalickou, hyperbdělou. Nyní si před sebou vizualizuj točité schodiště z černého obsidiánu, které klesá do hluboké sametové temnoty. Tato tma není děsivá, je konejšivá, je to lůno stvoření, je to tvé nevědomí. Začni sestupovat, schod po schodu. 10, 9. Cítíš, jak teplota jemně klesá. 8, 7. Zvuky vnějšího světa mizí. 6, 5. Vstupuješ do zóny, kde neexistuje čas. 4, 3. Jsi hlouběji, než jsi kdy byl. 2, 1. Dopadáš na dno a stojíš před obrovskými starobylými dveřmi, které pulzují tichou energií. Zatlačíš do dveří a ty se bez námahy otevřou. Na druhé straně není podlaha, není strop, nejsou zdi, je jen nekonečná prázdnota. Černý prostor plný vzdálených hvězd, plný potenciálu. Jsi nyní ve sjednoceném poli, jsi v bodě nula vědomí. Na tomto místě nejsi své jméno, nejsi svou prací, nejsi svým tělem, nejsi svými problémy. Jsi čisté vědomí, jsi bod světla vznášející se ve věčnosti. Teď v tomto vakuu chci, abys vyvolal svou touhu. Ne jako vzdálenou naději, ale jako holografickou strukturu přímo před sebou. Pokud chceš uzdravení, vidíš své dokonalé tělo. Zářící, běžící, tančící. Pokud chceš prosperitu, vidíš ta čísla, cítíš papír bankovek, vidíš svobodu. Ale tady je Jungovo tajemství. Nedívej se na tu scénu jako na film na plátně. Vstup do scény. Staň se avatarem. Podívej se na své vlastní ruce uvnitř vizualizace. Cítíš texturu předmětů. Cítíš teplotu vzduchu. Slyšíš konkrétní zvuky kolem sebe. A nyní poslední krok. Kvantový katalyzátor. Pociť emoci výsledku, kterého už bylo dosaženo. Necítíš chtění, protože chtění implikuje nedostatek. Cítíš vděčnost, cítíš hlubokou úlevu, cítíš explozivní radost z toho, že to už je skutečné. Cítíš to na hrudi, v žaludku. Nech tu emoci růst, dokud nebudeš mít pocit, že vybuchneš. V tomto momentu emočního vrcholu, kdy je obraz ostrý a pocit skutečný, si právě udělal zářez do tkaniva časoprostoru. Propletl si svou mysl s touto potenciální budoucností. Způsobil si kolaps vlnové funkce. Zmraz tu scénu. Zhluboka se nadechni a řekni si v duchu, je dokonáno. Cítíš absolutní jistotu. Pomalu se začni vracet. Vidíš dveře, stoupáš po schodech. 1, 2, 3. Cítíš své prsty. 4, 5, 6. Cítíš své nohy. 7, 8, 9. Zhluboka dýcháš. 10. Otevři oči. Vítej zpět. Svět kolem tebe vypadá stejně, zdi vypadají stejně, ale nenech se zmást. Něco zásadního se změnilo. Upravil si skrytou architekturu své reality. A jak poznáš, že to fungovalo? Jak poznáš, že se psyché dotkla hmoty? Vesmír není němý, odpovídá. A existují jasná znamení, signály úspěchu, které dokazují, že proces zhmotňování začal. Jung tomu říkal synchronicita, my tomu můžeme říkat zpětná vazba pole. Prvním znamením je opakování čísel a vzorců. Začneš vídat sekvence jako 11, 11, 22.
22 nebo čísla, která mají pro tebe osobní význam. Na SPZ aut, na hodinách, na účtenkách, všude. To není konfirmační zkreslení. To na tebe mrká vesmír a naznačuje, že jsi v souladu s matematickým tokem reality. Druhým znamením je nárůst živých nebo lucidních snů. Protože si vizualizací rozvířil nevědomí, bariéra mezi vědomým a nevědomým se stenčí. Tvé sny budou epické, barevné, plné zpráv. Věnuj jim pozornost. Jung říkal, že sny jsou dopisy, které bytostné já posílá egu každou noc. Třetí znamení je nejtěžší a tady to většina lidí vzdá. Dočasný chaos. Často se stává, že než se nová realita usadí, stará se musí zhroutit. Můžeš o něco přijít, vztah může skončit, může přijít prudká změna. Nepanikař. To je efekt karty věž v tarotu. Aby vesmír postavil mrakodrap, o který si žádal, musí zbourat chatrč, ve které jsi žil. Chaos je známkou molekulární restrukturalizace tvého života. Čtvrtým znamením je pocit déjà vu a vnímání, že čas je divný, chvíli běží moc rychle, jindy moc pomalu. To ukazuje, že tvé vědomí se odpoutává od lineárního chronologického času a operuje v čase kairos, ve správném čase duše. Pátým znamením je objevení se poslů. Mohou se vynořit lidé z minulosti, nebo neznámí lidé řeknou specifické věty, které přesně odpovídají na otázky, jež jsi měl v hlavě. Šestým znamením je změna tvého základního emočního stavu. Ucítíš nevysvětlitelný klid, odpoutání se od výsledku. Přestaneš být úzkostlivý ohledně toho, kdy se to stane, protože v hloubi duše víš, že se to už stalo. Tato tichá jistota je důkazem, že vlna skolabovala. A sedmé znamení, to nejsilnější, jsou nemožné náhody. Události, které mají statistickou pravděpodobnost 0 a přesto se dějí v sekvenci, aby usnadnili tvé přání. Až se to stane, neříkej tomu štěstí. Nazývej to pravým jménem synchronicita. Nyní máš v rukou mapu. Držíš univerzální klíč, který Carl Jung leštil celý svůj život a který kvantová fyzika potvrdila v hermeticky uzavřených laboratořích. Realita není pevná. Realita je mentální hlína, čekající na dotek tvého vědomí, ale znalost bez akce je jen mrtvá filozofie. Musíš to praktikovat. Musíš se stát vědcem svého vlastního života. Testuj to. Pochybuj. Chceš-li, ale testuj to. Prováděj tento protokol každou noc před spaním, v hypnagogickém stavu, v tom momentu mezi bděním a spánkem, protože tehdy jsou dveře nevědomí do kořán. Dal jsem ti teorii, mystický most, protokol i znamení. Teď je zodpovědnost na tobě. Pokud se tento obsah dotkl něčeho hlubokého v tobě, pokud si cítil rezonanci pravdy v těchto slovech, mám jednu poslední prosbu od duše k duši. Přihlas se k odběru tohoto kanálu. Nenech tuto informaci zapadnout v šumu internetu. Aktivuj zvoneček, ať nezmeškáš další odhalení. Dej like jako formu energetické výměny. A co je nejdůležitější, vrať se sem za týden, za měsíc a napiš do komentářů své výsledky. Sdílej své synchronicity. Tvůj příběh bude palivem pro probuzení ostatních. Budujeme komunitu probuzených, architektů reality. Přidej se k nám. Na závěr tě chci nechat s poslední myšlenkou o unus mundus. Jung věřil, že nakonec neexistuje žádné já a svět. Existuje jen jedna jediná realita, živá, dýchající, prožívající sama sebe skrze miliardy různých očí. Ty jsi vesmír, který si uvědomuje sám sebe. Když uzdravíš svou mysl, uzdravíš svět. Když pozvedneš své vědomí, pozvedneš vibraci celé planety. Nepodceňuj svou sílu. Nejsi kapka v oceánu, jsi celý oceán v jedné kapce. Oddělenost je iluze, čas je iluze, smrt je iluze. Jedinou realitou je věčné vědomí, které hraje hru na schovávanou samo se sebou na polích formy. Probuď se, snílku, hra je tvá. Realita čeká na tvé rozkazy. Jdi a tvoř.